ještě na co? Takže zase zbavujeme se, co nám tam vadí, že to se nám tam dá ten tón, vadí nám tam ten zlomek, takže se budeme postrčím. Tak, musíme začít jen dvěma. Přesně. Když jsme zrušili vlastně ten číslo před tím pamětí, tak napíšeme tam někdy číslo. Tohle, to nás to víme. Takže když máme dvojku tady, pak když je pravidlo, můžeme začít, jasně. No, musíme začít, no. Musíme začít, jak? A to je? 3. To jsou 3. Dáme to, vidíte? A teďka to je zkrátit. A je to 1. Pozor, my tam máme minus, ano? Je to minus. Rovná se minus 1. Pozor, tangent y. Jsi řekl propisku, že? Tak, máme teďka hledáme, prosím vás, nějaký úhlas, na který platí, že tangent je minus 1. Dostaneme si tabulky, kterou máte od pana Mikoláš. Kdy je tangent rovna 1? 45 stupňů. Když je 45 stupňů, dobře. 45 stupňů, tak můžeme si to je pí lomeno, 45 dobře. My známe, že když jsme ve kterém kvadrantu, když máme zápornou hodnotu, takže to budeme určitě do toho ještě. Na to se vyjádří jako pí, dobře, takže to napíšeme. Y1 zrovna. Teďka dáme, to platí, že to tangent je rovný 1. Máme variantu, mezi tím ten druhý kvadrant vypadá. Máte něco tady počítat ten čtvrtý kvadrant, prosím vás? Ne. Říkám, to je periodické to, na to se dá, výborně. Takže rovná se 100. Takže I minus pi lomeno 4. Jo? Tím se dostaneme do prvního kvadrantu. Rozumíme tomu? Když máme tam ten cílovky, tak je to pro 45 stupňů. Ano, 45 stupňů. Jenomže my jsme máme tady zápornou hodnotu, takže my jsme v druhém kvadrantu, my jsme v prvním. A musíme to odečít o 180, a to 5 do 180, ano. Tak, máme y, a ještě tam budou plus, co? Tak, a my se to píšeme to naše výborně. Ne, proč píšeme tady pí? Co máme v tom, tak nás pí, je to periodické vždycky po 180, že po té půlkrůvníku se nám to opakuje, ano? Prosím. Tak. Teď jsme si vypočítali, co nám realizuje substitut a vrátíme se do substituce. Tady máme substituci a my se toho y, můžeme se tam schválně, jo? Takže upísáme do kvadratu. Rovná se, a teď pozor, my se toho y napíšeme tam tu pravou stranu. Výborně. Takže spravíme. Když budeme nastupit, tady můžeme to dát dohromady, jo? Tady si asi neuděláme, máme tam víc, takže to určitě můžete jo? Když to máte tady různý vědě, ale když odstranit tam nemá nějaký důvod. Tak, pí minus pí čtvrtin. To pí si můžete představit, že to jsou 4 čtvrtiny pí, takže 4 čtvrtiny minus 1
Jedna čtvrtina je... Plus Běžel přijde do zabavu. Vím, že tam zlome, který silně vládí, to znamená, co rovnici budeme? Dobrý, nejsmi, výborně. Ano, celé všechno. Jsi inteligent. Dvakrát 4, tak to je dohromady 2x4. No, Plus pi. takže, rovná se. 3pi. To je propisku. To je jedno. Buď to všechno napíšete na začátek, protože to nakonec je jedno, ano? Buď to případně to je jedno. Tak, no. Ano, takže jsme nejméně na té straně jenom. Na pravé straně úplně víc, na pravou stranu všechno víc. Ano. Tam je ten znak, takže bude dobře. Teď nám tam vadí to osmička, takže jsou rovnici. No, víš. Nikdy se to naučí. Já jsem se uměla. Já to mi neřekla. Už tam můžeme rovnou minus pi plus 3pi, 2pi a 2pi děleno 8 je? No, můžeme zkrátit, no, to nemáme. Pi, tak plus k krát 4 krát lomeno 8. 6, 7, 8. Vidím, za to můžete napsat, ano? Tam je násobení, takže nám jedno vydělíme, dobře. X rovná 6. Ne, to ty násobky, prosím vás, vždycky necháme samostatně, a to tomu nedáváme ty násobky pi. Takže tam máme 2 osmy, co zkrátí nám. Ano? Takže jedna čtvrtina, napíchajte 2 čtvrtiny. No, nebo tak. Plus? Tak, jedna polovina, ano. Jo, takže my vlastně dostáváme pí čtvrtin a vždycky po 90 se nám dostává projde všechny ty kvadranty, ano, protože pí polovin je 90 stupňů. Takže násobky 90, to je 180, 270, 360 a tak dále, to nám to projde. Výborně, a slečna se puntíkování. Já, počkám, se zajít na záchod, tak se potom.